1-1. V první minutě utkání Kaučuku Opava s Unionem Cheb vedli domácí touto Grussmanovou brankou 1-0. Za 15 minut na Grussmanův centr sice Bartl nedosáhl, ovšem úspěšnou tečku udělal Rozhon. Kaučuk pokračoval v rychlém tempu a ve 20. minutě to bylo zásluhou Kučery 3-0. Západočeši neodjeli ze Slezska s Kanárem, protože Jindráček proměnil penaltu. Skóre prvního poločasu a jak se později ukázalo i celého